Vážený pane ministře, vážená paní předsedkyně, vážení náměstkové, je mi obrovskou ctí, že dnes na konferenci strategie můžu prezentovat program Vesmír pro lidstvo a moc děkuji panu ministrovi za uvedení, protože lepší uvedení bych si nedovedl představit a také děkujeme za vaši osobní obrovskou podporu kosmickým aktivitám na ministerstvu dopravy. Moc krát díky. Program Vesmír pro lidstvo bych nazval, že je již takovým tradičním programem strategie, protože vlastně vzniknul již v roce 2017, původně ve spolupráci čtyřech ústavů, které již měly tradici toho, že se zapojovali do kosmických aktivit. Samozřejmě nemůže chybět Astronomický ústav, oddělení kosmické fyziky na Ústavu fyziky atmosféry, Ústav fyziky plazmatu, konkrétně centrum TOPTEC, a také Ústav jaderné fyziky. A tyto čtyři ústavy pracovaly společně na rozvíjení kosmických aktivit na Akademii věd a postupně jsme se rozšířili na 12 ústavů a 21 vědeckých témat. A tím naším hlavním cílem je nejenom rozšířit kosmické aktivity v rámci Akademie věd, ale především rozvíjet naši mezinárodní spolupráci, spolupráci s průmyslem, který je tak nesmírně důležité v této oblasti, státní správou a také v komunikaci a informování vůči veřejnosti. Toto je celý náš tým těch řešitelů, jsou to báječní kolegové, skvělí vědci. Vidíte zde spoustu ústavů, nejen od těch tradičních, ale podívejte se, máme zde i psychologický ústav, ten hodně souvisí například teď právě s pilotovanými lety do vesmíru, nebo také mikrobiologický ústav. Náš program tedy zaobírá celou škálu různých vědních oblastí přes všechny tři vědní oblasti, které Akademie věd řeší. Toto je naše struktura, která zahrnuje různá témata. Já se pokusím ve velké rychlosti zmínit o všech těchto tématech, abyste měli takový přehled o tom, čím se v našem programu zabýváme. Těch pět významných směrů se týká dálkového pozorování Země, klimatických změn a počasí, průzkum Slunce a sluneční soustavy, výzvy a rizika kosmického prostředí, výzkum vzdáleného vesmíru a také v neposlední řadě vývoj kosmických technologií. Co se týče pozorování Země, tak jak víte, dnes velmi důležité téma v poslední době jsou klimatické změny. Dnes nám družicové systémy nabízejí tyto klimatické změny studovat systematicky a dlouhodobě z pohledu vesmíru. Srovnáváme také s dálkovým průzkumem pomocí leteckých snímků. Tady nahoře vidíte potom mapu, jak se mění gravitační pole Země. A můžete tam vidět příbytky gravitačního pole, které jsou způsobeny například vydatnými dešti, anebo naopak úbytky, které jsou vyjádřeny červenou oblastí, která se týká odtávání ledovců v Grónsku. A toto vidíme, že je opravdu vážný problém. A je možné tedy klimatické změny sledovat globálně na celé planetě. Také jsme se dali do spolupráce s Českým hydrometeorologickým ústavem, které souvisí tato spolupráce s vysláním družic Meteosat třetí generace a tedy zpřesňování i předpovědí počasí. Když se dostaneme trošičku dál k výzkumu, tak dalším takovým naším přirozeným oblastí výzkumu je Slunce a sluneční soustava. Slunce je nesmírně důležité i v tom, že občas také z něj vychází různé erupce a tyto erupce mohou ovlivňovat i, dá se říct, počasí, ale ne takovéto meteorologické počasí, ale kosmické počasí na Zemi, kdy nabité částice mohou projít skrz magnetosféru, která jinak Zemi chrání před těmito částicemi. A můžeme to pozorovat v polárních oblastech, nebo dokonce minulý týden byla i vidět z našich zeměpisných šířek krásnou polární záři. Ale pro družice tato erupce představuje obrovský problém a dokonce to může některé družice vyřadit z provozu. Je tedy důležité kosmické počasí zkoumat a zavčasu předpovídat a případně družice ještě vypnout. V případě velmi silné erupce by nám mohlo hrozit i narušení rozvodu elektrické sítě, což už dnešní společnost těžko dovede představit, že bychom třeba museli být několik týdnů bez elektrické energie. I to se může stát v důsledku kosmického počasí, proto je to důležité téma. Pokud se dostaneme už dál do toho vesmírného prostoru, tak tam zkoumáme také planety, které jsou blízko Země, jsou v mnoha ohledech podobné, ale v mnoha ohledech odlišné, jako je Venuše, Mars. Ale také asteroidy. Minulý týden zrovna byla oznámena cena grantové agentury České republiky našim kolegům za výzkum a počítání drah binárního asteroidu Dimorphos a Dimorphos. A ten byl zajímavý v tom, že se tam testovala planetární ochrana. Co kdyby ten asteroid mířil na Zemi a mohl se s námi srazit? Máme nějaké možnosti, jak tomu zabránit?
víme z filmu Armageddon, že určité možnosti existují, ale lépe ještě, pokud budeme vědět s předstihem, že něco takového může dojít. A tato mise, která se jmenovala DART, kterou vysílala americká NASA, tak testovala, jestli by nemohla odklonit ten asteroid tím, že ten náraz nedá do asteroidu, ale do jeho měsíce, do menšího tělesa, kde který náraz pocítí daleko silněji a potom svým gravitačním působením dlouhodobějším odkloní ten asteroid od srážky se Zemí. A právě tyto výpočty před a po srážce, to byl i předmět toho, těch našich kolegů na astronomickém ústavu, kteří to pro tu NASA počítali. Další ve sluneční soustavě velmi zajímavý cíle pro vědecký výzkum a pro kosmický průzkum jsou planety vnější, Jupiter a jeho ledové měsíce. Ledové měsíce kolem Jupitera mají ledovou krustu, která chrání vnitřky těchto měsíců před silným zářením a v těch vnitřkách jsou oceány tekuté vody, dokonce tam víc vody, než to máme na Zemi. A v těchto podmínkách se můžeme ptát, jestli by také nemohly být podmínky pro vznik a rozvoj života. Proto také k Jupiteru míří dvě velké mise, jedna je z Evropské kosmické agentury, druhá z americké NASA a na té evropské jsme se podíleli na vědecké instrumentaci. Dalším směrem, který souvisí s posledním rozvojem kosmických aktivit, jsou výzvy a rizika kosmického prostředí. Lety s lidskou posádkou je jedno z těch našich témat, jak bylo zmíněno panem ministrem. Hodně to souvisí i teď s výběrem českého astronauta do záložního týmu Evropské kosmické agentury. Já se o tom ještě zmíním ke konci mé prezentace a s možností provádět vědecké experimenty na Mezinárodní vesmírné stanici právě naším astronautem. Tady vidíme, co Akademie věd ve spolupráci s naším partnerem Hydronautem připravila. Tady vidíte takovou ubikaci před Českým vysokým učením technickým, který testuje potápěče a nebo právě teď i astronauta na to, jak bude snášet podmínky izolace a extrémní podmínky. Takže tady vlastně v září proběhla taková simulovaná třídenní mise astronauta. V tomto případě se jednalo o misi na měsíc, proto se tomu také říká Little Moon City in Prague. Dalším tématem, který se týká bezpečnosti astronautů ve vesmíru, tak je ochrana před kosmickým zářením a především měření kosmického záření. A v tomto opět Česká republika patří mezi světově uznávané velmoce, protože tady vyvíjíme nejenom u nás na Akademii věd v Ústavu jaderné fyziky, ale i na Českém vysokém učení technickém a na dalších ústavech radiační detektory, které vidíte tady na obrázku a tyto už mají zkušenost s tím, že velmi dobře měří záření, takže jsou umístěny na Mezinárodní vesmírné stanici i na ostatních družicích. Trošku do budoucna sledujeme i adaptivní laserový pohon, s tím souvisí problematika kosmického smetí, jak se rozvíjí počet družic, tak se nám rozvíjí počet nefunkčních družic na orbitě, které představují velké nebezpečí pro další vesmírné mise, ať už další družice, nebo i také pro pilotované lety. A tematika toho, že by se odstraňovaly tyto nefunkční družice nebo se znovu nastartovaly pomocí laserů, dokonce mladý tým Lazarsat, který prezentoval své výsledky, středoškoláci navrhli experiment a uspěli v mezinárodní soutěži v NASA Houstonu pod vedením zde kolegy Jana Spratka z Planetária a s velkou podporou také, tak právě máme tady spojenost i s laserovým centrem HiLase a jejich spolupráce do budoucna na tomto projektu. Na poslední mapce vidíte světelné znečištění, které řeší společenský problém, abychom zachovali noční prostředí, noční oblohu. S tím souvisí také nedávno schválená rezoluce Mezinárodní astronomické unie na valném shromáždění letos v Jižní Africe, která se snaží chránit noční oblohu nejenom tedy pro naši společnost, ale samozřejmě i pro astronomy, protože s rostoucím počtem družic, například jste slyšeli jistě o Starlincích, které vysílají tisíce a tisíce družic, tak je potřeba řešit i jejich komunikaci, protože současná rádiová komunikace těchto satelitů prakticky znemožňuje nebo již velmi silně ovlivňuje rádiová pozorování vesmíru. Takže pro astronomy je to velice ožehavé téma, jak spojit tento neudržitelný technologický rozvoj spolu s tím zachováním možnosti pozorovat noční oblohu. Dostáváme se už ke vzdálenému vesmíru a i to je moje vlastní vědecká oblast, výzkum černých děr. Černé díry vznikají tehdy, když hmota skolabuje do velmi malého objemu. Kdybychom celou Zemi chtěli nechat zhroutit v černou díru, tak by měla asi velikost jako kuličku hrášku. Slunce, kdyby se nám zhroutilo v černou díru, tak by nebylo větší než Praha.
A tyto extrémní objekty ve vesmíru skutečně existují. Hmota okolo nich obíhá poloviční rychlostí světla, 150 000 km za sekundu, je zahřátá na miliony stupňů a proto vyzařuje zejména energetické, velmi silné rentgenové záření. A proto také vidíme černé díry v rentgenových dvojhvězdách, které jsou součástí dvojhvězdného systému a pojídají tu hmotu, která na ně dopadá z té okolní hvězdy. Ale také víme, že obrovské černé díry, které mají miliony až miliardy hmot sluncí, existují v galaxiích, v centrech galaxií a nevíme, jak vznikly, jak se ten vesmír utvořil, jak vznikly černé díry, jak se sformovaly galaxie. To jsou velké otázky, které trápí současnou astrofyziku. A jak uvidíte, dvě velké mise Evropské kosmické agentury jsou právě určené speciálně na výzkum těchto superhmotných černých děr. No a staví se samozřejmě obrovské observatoře. Tou obrovskou je Extremely Large Telescope, velmi velký dalekohled, tady vidíte v porovnání automobily. To ještě nestojí, ale je zhruba v polovině výstavby, ale během 5 let by měl být tento teleskop dostaven a bude tedy umístěn v Chile na Evropské jižní observatoři. U nás v Ondřejově byl v loňském roce inaugurován jiný teleskop, který slouží k zachytávání záření, které přichází z interakcí velmi energetických částic z atmosféry a ten dosvit právě zachytává. Můžeme se tak dozvědět o nejenergetičtějších procesech, které ve vesmíru můžeme pozorovat. Je to takový prototyp, který by měl také sloužit jako do budoucna v takzvaném Cherenkov teleskop Array, který se bude budovat také v Chile pro ideální podmínky k pozorování. No a spadají sem i studium hvězd, exoplanet a také laboratorní astrofyzika, astrochemie, kterou se zabývá zejména Ústav fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského. Vývoj kosmických technologií má poměrně slušnou tradici v České republice, zejména jsme už celkem i známí pro schopnost vyvíjet optické systémy pro vesmírné aplikace, jak pro pozemské teleskopy, tak i pro vesmírné družice. V tomto je opravdu velmi úspěšné centrum TOPTEC pod Ústavem fyziky plazmatu. Vyvíjíme materiály a mechanické komponenty, zde se zapojuje Ústav termomechaniky, laserové technologie, už zmiňovaný HiLase, ale také Ústav přístrojové techniky, který také je velmi dobrým pro testování materiálu v nízkých teplotách, v kryogenice. A také máme velkou tradici u těch vědeckých kosmických projektů. Bych řekl, že asi největší dědictví máme již ve vývoji kosmické elektroniky, která je velice, velice úspěšná a známá po celém světě. Proč je program Vesmír pro lidstvo tématem strategie? Jednak proto, že zaobírá opravdu komplexní technologie, má široký záběr. Proto jeden ústav sice může stačit na jeden konkrétní příspěvek, ale již ne na řešení této tematiky v širším záběru. A proto je tady přímo se nabízí synergie mezi ústavy, proto jsme se také rozšířili, proto mezi ústavy spolupracujeme, pravidelně se setkáváme a vyměňujeme si informace. Kosmické projekty nám přináší technologické inovace a díky tomu můžeme spolupracovat s průmyslem, obohacovat je o nové projekty, o vývoj těch nejšpičkovějších technologií, které ve vědeckém výzkumu můžeme rozvíjet. Je tady důležitá mezinárodní spolupráce, snažíme se maximálně využít naše členství v mezinárodních organizacích a rozvíjet projekty v té široké mezinárodní spolupráce, tedy projekty, které opravdu mohou být vědecky velmi přesahové, co si jako malá země nemůžeme dovolit, ale v té široké spolupráci můžeme skutečně spolupracovat na projektech, které potom můžou přinášet i Nobelovu cenu za fyziku a velmi významné poznatky a řekněme i možná revoluce ve vědeckém poznání. No a konec konců je tady i velmi poměrně široký zájem odborné, ale i běžné veřejnosti o téma vesmíru. Tam se opravdu skutečně dotýkáme neznáma a velkého zájmu od lidí. To znamená, že i ten náš program se velice věnuje popularizaci vědy a propagaci těch našich, řekněme, aktivit v rámci těchto kosmických projektů. A když jsem mluvil o té mezinárodní spolupráci, tak se jedná především o dvě významná členství České republiky, a to je Evropská jižní observatoř, kde jsme součástí těch nejlepších teleskopů, jako právě byl ten zmiňovaný velmi velký teleskop, ale v kosmickém prostředí také Evropská kosmická agentura, ve které máme možnost se podílet na těch nejvýznamnějších kosmických misích. A tady máme především podporu vývoje vědecké instrumentace z programu PRODEX a ministerstva školství. Vidíte zde tedy opravdu široký záběr té astronomické instrumentace od teleskopů až po satelity. A já bych chtěl teď v takovém rychlém maratonu zmínit ty nejvýznamnější evropské projekty, kterých se Češi účastnili, účastní a budou účastnit
Tou první, řekněme, takovou vlajkovou lodí byla Solar Orbiter, která byla vypuštěna před 4 lety, stále se ke Slunci přibližuje, natáčí svoji drahu, aby se podíval na Slunce z jiných směrů, ze zhora, ze zdola. A v tomto případě jsme se na 4 z 10 vědeckých přístrojů podíleli a jedná se o elektroniku, optiku, mechaniku, palubní software, čili obrovské široké zapojení českých vědeckých institucí a průmyslu do této mise. Další významnou misí, která již odstartovala, je mise JUICE, která míří k těm ledovým měsícům Jupitera, ale také k největšímu měsíci Ganymedovi, který je jediným měsícem sluneční soustavy, který má vlastní magnetické pole. No a kolegové na Ústavu fyziky atmosféry studují magnetosféru zemskou, ale zajímá je i magnetosféra Jupitera a Ganymeda, jak bude interagovat se slunečními částicemi. Proto navrhli pro tuto velkou misi Evropské kosmické agentury analyzátor nízkofrekvenčních elektromagnetických vln, který by právě toto magnetické pole měl zkoumat. Jupiter tedy odstartoval, ale bude ještě trvat, než se ke svému cíli dostane, protože má poměrně složitou dráhu kolem planet. V srpnu proletěl opět kolem Země a Měsíce. Dokonce se jednalo o takzvaný první gravitační dvojprak v historii kosmonautiky, protože byl urychlený hned 2 tělesy zároveň Zemí a Měsícem. Další misi, která nás čeká v letošním roce, její vypuštění je Proba 3, to je technologická mise Evropské kosmické agentury, využívá přelomovou technologii letu satelitů v přesné formaci. Jedna družice bude sloužit jako stínitko slunečního kotouče a druhá bude sloužit jako koronograf. Korona, to je ta vnější horká atmosféra okolo Slunce. A vlastně bude fungovat, jako když je zatmění Slunce, které na Zemi můžeme vidět maximálně jednou za rok na úzkém pruhu a jenom po dobu pár minut. Takže tato mise si dokáže to umělé zatmění Slunce vytvořit na mnohem delší dobu a studovat to horké plazma okolo Slunce. Vše je připraveno ke vzletu. V listopadu bychom se tedy měli dočkat startu této mise. A opět se na tom podíleli Češi, konkrétně optikou a vyklopnými dvířky tomto koronografu. Už dál do budoucna vzlížíme tady k misím, které budou zkoumat planety okolo jiných hvězd, než je Slunce, k exoplanetám. To první v té řadě je Plato. Mise Plato bude hledat planetu podobnou Zemi svými parametry, velikostí tím, že je kamenitá, ale také tím, že bude existovat v takzvané obyvatelné zóně, kde voda může mít tekuté skupenství, teplotní rozmezí je příjemné. A kromě hardwaru, který dodávaly české firmy, tak máme také i dalekohled, který původně dánský dalekohled na Evropské jižní observatoři byl přestavěn. Je tam nový spektrograf a ten spektrograf bude sloužit k tomu, aby potvrzoval kandidáty na exoplanety, která mise Plato bude pozorovat. V tandemu o pár let později poletí mise Ariel, která bude zkoumat, jestli exoplanety mají nějak speciální atmosféru oproti zemské. Ta se zaměří především na atmosféry exoplanet a i v této misi má Česká republika značnou stopu. Konkrétně Ústav fyzikální chemie a TopTech jsou v projektu, který dodává také optické soustavy pro tuto misi Ariel. A spolu s Arielem poletí i Comet Interceptor, to je další zajímavá mise. Je to mise, která bude čekat na novou, dosud neobjevenou kometu. A na této misi bude opět analyzátor z Ústavu fyziky atmosféry. Firma OHB například dělá štít, který je proti prachu. Takže opět je tady poměrně silné zapojení jak akademických institucí, tak průmyslu. Další misí bude mise k Venuši, která bude zkoumat Venuši od vnitřku až po její atmosféru a opět se na spektrometru podílíme tady v České republice ten vědecký přístroj na této misi. A v té daleké budoucnosti, řekněme, nebo víc vzdálené budoucnosti, to jsou ty mise, které budou zkoumat superhmotné černé díry. A tou první v pořadí bude mise LISA, která bude měřit gravitační vlny ve vesmíru. Gravitační vlny si můžete představit, jako když hodíme velký kámen do rybníka a jeho hladina se zvlní a ty vlnky se potom šíří do okolního prostoru. Podobně ve vesmíru, pokud jsou dvě velmi hmotná tělesa, která jsou velmi silně urychlené, tak rozvlní prostoročas okolo sebe. Jak se to projeví? Projeví se to tak, že v jednom směru se nám prostor natáhne, v druhém zkrátí a pak zase naopak. Když první gravitační vlny byly objevené, to bylo 14. září 2015, tak kdo máte citlivější povahu, tak jste mohli pocítit, že naše republika mezi Aší a Jablunkovem se na zlomek vteřiny prodloužila o jeden proton. A pak zase jeho severní směr. Tak to jsme objevili vlastně srážku dvou černých děr, které každá měla 30 hmot sluncí a k
ke které došlo před 1,5 miliardy let, to znamená ještě, když, než tady byly opravdu mnohobuněčné organismy, v takové obrovské vzdálenosti ve vesmíru. A my se chceme pomocí těch gravitačních vln podívat i na to, jak vznikly ty superhmotné černé díry. Ty už jsou větší, ty už nemají velikost jako Praha, ty už mají velikost jako sluneční soustava, tak když se takovýhle dvě černé díry spolu mají zhroutit do sebe, tak to už vytvoří větší vlnoplochu. Takže zatímco detektory na Zemi jim stačí ramena 4 kilometry, tak tady už musíme opravdu mít ramena aspoň 2,5 milionu kilometrů, abychom mohli tyto srážky zachytit. Jak to funguje? Máme lasery, které jsou na sebe kolmé, nebo v tomto případě v trojúhelníkové konfiguraci. A když se nám zkrátí jeden směr, tak tam přijde laser trošičku z jinou fází než v tom druhém a z toho můžeme odvodit právě k tomu, že ta gravitační vlna prošla. No a na této misi se tedy podílejí Češi. Já jsem vám chtěl sem ukázat demonstrační model, který máme v laboratoři fyzikálního ústavu, protože to je první součástka, která skutečně funguje pro tuto misi. A je potřeba ji vyvinout takhle brzo, protože je to součástka, která je úplně na začátku. To kritické je ten laser. Takže aby nedošlo k nějakému selhání té mise, budou tam dva zdroje laserového paprsku. A právě přepínání mezi laserovými zdroji nebude úplně jednoduché, ale bude to vytvářet takový mechanismus, který bude natáčet optickým prvkem a vybere laser s tou nebo jinou polarizací dál do aparatury a tento mechanismus, k tomu jsme se zavázali, že v České republice vyvineme. Ale protože se na něm aktivně pracuje, měří, tak vám ho ukážu někdy při příští příležitosti. A další tou velkou misí je mise Athena, to je velká rentgenová observatoř, ta bude zkoumat právě hmotu, která dopadá do černé díry a vyzařuje velmi intenzivní rentgenové záření. A na ní bude unikátní přístroj, kalorimetr, který bude fungovat v supravodivém režimu, bude chlazený na -273,1 stupně Celsia. Ani vákuum není tak studené, takže s občas mírou nadsázky říkáme, že to bude nejchladnější místo ve vesmíru. A bude fungovat tak, že každou částici rentgenového záření, každý foton, který přiletí do tohoto detektoru, tak bude možné zaznamenat a přesně změřit energii každého fotonu na základě toho, že ten foton tam zanechá trošku tepla, naruší se supravodivý režim, skokově naroste odpor a toto bude měřitelné. A právě na vyčítací elektronice se podílíme s kolegy z Ústavu fyziky atmosféry. V souhrnu, když vám ukážu, jaké jsou průzkumné mise Evropské kosmické agentury, tento obrázek ukazuje sluneční soustavu, ve spodní části vidíte mise, které již proběhly. V prostředku vidíme ty současné a nahoře vidíme ty budoucí mise. A když vám ukážu, jaké české zapojení, tak dokud jsme nebyli v Evropské kosmické agentuře, nemohli jsme se na tom podílet, ale vidíte, že ta naše budoucnost je tady poměrně velmi růžová. Téměř ve všech projektech jsme zapojeni. A podobně v astronomických misích, teď kromě místo sluneční soustavy vidíte elektromagnetické vlnění a gravitační vlny úplně vpravo, opět minulé, současné a budoucí mise. A české zapojení opět znamená skutečně pro astronomii zlatý věk do budoucna. A i proto já podtrhnu slova pana ministra, že je důležité oslovat mladou generaci, protože myslím si, že máme zaděláno na to, aby ta příští generace měla přístup k těm nejlepším astronomickým měřením vesmíru. A dovolte mi ukázat ještě jeden takovýto obrázek, který teď vyšel v dnešní publikace od kolegů z Evropské kosmické agentury DeMarchio a Parmara, ukazující, jak moc které členské země Evropské kosmické agentury využívají vědecká data vědeckých misí Evropské kosmické agentury. Na vodorovné ose vidíte v procentech příspěvek do vědeckého programu, kolik jednotlivé země přispívají. Tak nepřekvapí, že nejvíc přispívá do Evropské kosmické agentury Německo, Velká Británie, Francie, Itálie. A na svislé ose vidíte podíl v procentech, na kolika vědeckých publikacích jako první autoři se podílejí Češi s využitím misí Evropské kosmické agentury vůči tomuto finančnímu příspěvku. A v tomto případě nejsme na stupních vítězů, ale i tak jsme na krásné čtvrtém místě a doufám, že do budoucna se vytáhneme ještě trošičku výš. A znamená to, že opravdu my využíváme ta vědecká data Evropské kosmické agentury poměrně velmi intenzivně a jsme daleko výš než některé srovnatelné země. To je samozřejmě dobrá perspektiva pro vědu, ale je to dobrá perspektiva i pro průmysl. Já bych chtěl znovu zdůraznit, že ta spolupráce s průmyslem díky tomu je velice možná a můžeme průmyslu přinést zajímavé vlastně zakázky, pobídky, technologické projekty, ke kterým by se třeba měly složitost dostat, protože přece jenom, když porovnáme průmyslové subjekty, které se podílejí na kosmických misích u nás a v západní Evropě,
tak v západní Evropě jsou větší, zkušenější firmy, mají daleko větší vybudované zázemí. A prostřednictvím tady zapojování do vědeckých projektů my můžeme průmysl dostat přímo, tím, že se Česká republika přihlásí ke konkrétním projektům, ke konkrétnímu podílu na vědecké instrumentaci. A nebo tady ukazuji jako příklad, že jenom tím, že jsme v tom konsorciu, víme, že se tam nějaký problém řeší, konkrétně třeba u mise Atény se řešil problém magnetického divertoru, což je takový vlastně chránič, který před tím citlivým detektorem chce ochránit nabité částice. Takže má za úkol odklonit nabité částice elektron. Protony, aby neletěly do toho detektoru, protože by narušili to měření. A když si vezmete, tak to je vlastně obrácená úloha k elektronovému mikroskopu, kde naopak se snažíme zaměřit elektrony. A už světla hned myšlenka, teď by to Česká republika mohla dobře zvládnout a už byl vypsán kontrakt pro konkrétní průmyslové firmy, které byly přímo do České republiky. V rámci programu Vesmír pro lidstvo se věnujeme osvětě, popularizaci, ale i odborným workshopům a konferencím. Za zmínku bych určitě chtěl říct 10 let České republiky v ESA, které proběhlo tedy v listopadu 2018, kde jsme pozvali všechny hlavní představitele vědeckých misí Evropské kosmické agentury, kteří tady měli o těchto misích přednášku. A i tady jsme vyjednali to naše zapojení do mise LISA. Dále spolupracujeme s univerzitami, udělali jsme velké kolokvium dvoudenní na Českém vysokém učení technickém. Slavili jsme také výročí nejenom ESI, ale i také České republiky v Evropské jižní observatoři, tak tady pan místopředseda Senátu také byl členem této konference v Senátu. V lednu letošního roku nás navštívila vědecká ředitelka Evropské kosmické agentury. Co nás čeká teď v nejbližší době, pan ministr o tom mluvil, Czech Space Week, kde se pravidelně účastníme a kde také 7. listopadu budeme organizovat workshop ke spolupráci mezi akademickou a průmyslovou sférou. Registrace otevřená, takže kdybyste měli zájem, tak v rámci Czech Space Weeku 7. listopadu. Věnujeme se popularizaci, zde je příklad stánku na veletrhu vědy, nejvýznamnějším, největším vědeckém festivalu pořádaným Akademií věd v České republice a zde vidíte právě maketu družice Athena a jak se vznáší nad modelem akrečního disku okolo černé díry. Spoustu dalších výstav jsme pořádali, vytvořili jsme i videa, máme YouTube kanál, programu, webové stránky, znamená oslovujeme širokou veřejnost s tím, jaký výzkum v České republice děláme. A teď se dostávám i k tomu národnímu programu, který byl zmíněn a který je vedený ministerstvem dopravy. Tou první částí je ambiciozní mise, česká ambiciozní mise QVIC, která bude zkoumat srážky kilonov, ale co je důležité na této české ambiciozní misi, že bude kompletně navrhovaná se vším všudy, včetně platformy, včetně řízení v České republice. To znamená, bude to čistě česká družice, která bude mít velmi zajímavý vědecký náplň práce a zároveň tedy rozvine kapacity České republiky od A po Z, co se týče plánování, přípravy a vedení kosmické mise. A ústavy Akademie věd na této misi také participují. A již zmíněný výběr českého astronauta Aleše Svobody do záložního týmu Evropské kosmické agentury. Zde ten záložní astronaut neznamená, že by seděl na střídačce a čekal, až se zraní ten kariérní, ale samozřejmě dostane určitý trénink a je tady možnost, o které pan ministr se zmínil, že by mohl být vyslán na přibližně týdenní, desetidenní misi na Mezinárodní vesmírnou stanici. A co je úkolem Akademie věd? Pochopitelně navrhnout, jaké vědecké experimenty by ten astronaut mohl provádět a tím opět rozšiřujeme ten náš tým o další témata, protože experimenty na Mezinárodní vesmírné stanici, to zdaleka není jenom astronomii, tam jsou fyziologické experimenty, psychologie, lékařské vědy a podobně. Takže také, pokud by u vás někdo byl, kdo by uvažoval o nějakém experimentu, tak je nejvyšší čas, protože právě teď je aktuální výzva a ještě běží do 11. listopadu, kdy se může navrhovat jakékoliv experimenty, které by český astronaut na této misi mohl provádět a je to právě ve spolupráci s Evropskou kosmickou agenturou. No a tím se dostávám vlastně takovému konci mého povídání. Je to přehledový slide, který nám ukazuje ten náš program Vesmír pro lidstvo, jaký máme hlavní směr, řekněme, je to zapojení se do těch významných mezinárodních projektů Evropské kosmické agentury a zde vidíte zhruba ten pohled do budoucna plus ten národní program, plus spolupráce s univerzitami, průmyslem
a komunikace k veřejnosti, popularizace. Moc krát děkuji za pozornost. Já mám jenom jeden krátký technický dotaz, protože jsem se historicky zabýval i financováním ESO, že Evropskou jižní observatoří, a právě budování toho teleskopu. Tam byl rok 28, tam dochází k nějakému zpoždění teda. Já jsem to teď několik let už jako nesledoval, ale vím, že samozřejmě konstrukce takovéhle facility se neobejde bez zpoždění, ale původně už nějak, myslím, rok 25-26 byla možnost pozorování skrze tento dalekohled. Určitě. Ve všech těchto projektech, které jsou hodně komplikované, dochází k určitým zpožděním. Těch důvodů může být celá řada. Technologické překážky, které je potřeba vyřešit. Může to být i finanční otázky, kdy to konsorcium typicky skládá z více než 10 různých zemí, více než 20 různých institucí a průmyslových subjektů, možná i více. A proto typicky dochází k určitému časovému zpoždění. I v případě kosmických projektů je to poměrně dost běžné. Snad až na pár výjimek, kdy se opravdu podaří tu misi zkompletovat a vypustit včas. Mezi takové výjimky právě patří i ten JUICE, kterým jsem zmiňoval. To myslím Pavel Baran. Jsi se hlásil, Pavle? Viděl jsem dobře. Díky. Myslím, impozantní program, skvělá přednáška, skvělé představení. Řekl bych, že tak impozantně a skvěle, že mě napadá, jestli byste tam občas nemohli nechat za tím slovem lidstvo blikat otazník. Jestli mě rozumíte. To je dobře. Díky. Děkuji za optimistický komentář. Máme ještě pořád možnost na tady Tonda Fejfar. Mě zaujala, děkuji moc. Zaujala mě ta otázka slunečních bouří a možného vypnutí elektrických systémů. Ten program vlastně souvisí tedy i s bezpečností velmi. A pak je druhá věc. Už 2 roky vidíme, že bezpečnost není tak snadná, jak jsme si mysleli. A ten váš program také má souvislosti s bezpečností v tom smyslu vojenském. A zajímalo by mě, jak to vypadá, jaké jsou vazby mezi touto tematikou. Děkuji za dotaz. Řekl bych, že jsme spíše na tom začátku toho řetězce, to znamená, co kolegové řeší, je především ta schopnost přesně předpovídat kosmické počasí a studovat jej. Již méně v tom programu, možná zatím, řešíme takovou tu problematiku, co by se dělo, kdyby opravdu elektřina neběžela. A to skutečně jsme si vyzkoušeli na covidové krizi. Já si myslím, že to by bylo velmi podobné, že ty státy, doufám, že to můžu říct otevřeně, na toto nejsou připravené. A že skutečně by bylo dobré tomu věnovat daleko větší pozornost, že ta reálná hrozba tady je, protože jsme si zvykli na to, že přeci jenom naše slunce je poměrně stabilní, ale čas od času se utrhne nějaká taková erupce a pak už je jenom otázka, jestli to míří na Zemi nebo ne. A co se týče té další bezpečnosti, tak tam se pomalu také rozvíjí komunikace, řekněme, co se týče bezpečnostních otázek, možná potenciálně s armádou České republiky. Není to ještě pořád součástí tohoto programu, ale začíná to být opět otázkou dne, kdy toto musíme, nebo by bylo dobré toto také víc řešit a víc tento problém se věnovat. Jinak, čemu se víc zabýváme v tom programu v rámci adaptivního laserového pohonu, tak je to ta tematika kosmického smetí, což souvisí vlastně také s bezpečností, jak pro ty družice, tak pro ty pilotované lety a jak do budoucna nakládat a řešit s těmi vysloužilými družicemi, které začínají opravdu překážet na té oběžné dráze, protože si dovedete představit, že taková družice, zejména pokud se třeba rozpadne po nárazu nějakého meteoroidu, rozpadne se na tisíce malých kousků a každý ten malý kousek je projektil, který letí velkou rychlostí a může ohrozit i třeba tu mezinárodní vesmírnou stanici. Na ní má třeba americká NASA rentgenový detektor, který hodně využíváme k našemu výzkumu také, a tam došlo například k tomu, že skutečně nějaký takový projektil rozbil jednu kameru a poletí to astronauté opravovat. Takže opravdu toto je skutečně tematika, která je velice aktuální a kterou tedy intenzivně řešíme i v rámci tohoto programu. Děkuji. Můžeme ještě dát jeden poslední dotaz. No samozřejmě. Krásná přednáška, fakt jako hezký. To je pro mě úplně tak vzdálená věc.
tak se zeptám na to, co mě opravdu blíží, to znamená, zdali pak plánujete nějaké biologické programy v rámci třeba extrémní výživy člověka, po případě třeba nějakých genových modifikací v rámci těch extrémních podmínek vesmíru. Já si myslím, že to je opravdu další skvělá poznámka a tematika, kterou bohužel zatím neřešíme, ale měli bychom řešit, protože zejména v souvislosti s tím výběrem českého astronauta a možnými experimenty na Mezinárodní vesmírné stanici si myslím, že toto se přímo nabízí. Co v rámci programu řešíme, je pozorování nejenom klimatických změn, ale také zvyšující se koncentrace metanu, to také trošku souvisí s hospodařením a toto tedy, tento dálkový průzkum v tom programu již máme, ale tento rozvoj pro tuto tématiku si myslím, že ten program Vesmír pro lidstvo nabízí. Děkuji za to. A tady ukončím debatu, protože máme potom 20-minutovou přestávku na kávu, tak já myslím, že těch 20 minut je tak jako téměř na dobrá. Se ještě jednou opravdu s obdivem poděkuji Jirkovi za brilantní vystoupení. Děkuji moc.